咁後尾。Co tady chcete? Odmaturovat. To se ještě uvidí. Rozroujte orákulo. Podívejte. Den nádherně, až to je den, kdy budete maturovat. Máme ještě šanci to stihnout? Co je to? Našla jsem vám seznam maturantů. Ale já ty jména ale znám! To je 6. N! Oni snad už odmaturovali? Ještě ne, ale pokud jim v tom nezabráníme, tak to udělají. Samé koule dostanou! Koho tu teď mám? Vy jste maturanti? Ti maturanti? Jsi na něj jistý nikdo? To se uvidí. Tak se teda posaďte, pojďte, budeme pracovat. Tak, dneska nás čeká anatomie kočky, která se nechce učit. Tady pozorujeme páteř na jednotlivé oddíly. Pozor, první to jste šedra. Tak, takhle fakt ne. Vezmu vás k Březňákovi a Kloboučníkovi. Jste to vy. Určitě to musí být 6. N, to musí být moje třída. Máte velký zpoždění, vy zlobidla. Musíte jít na jich, do Trombonic. Zámek Bílé královny je hned za nimi. A takhle přejedete a dolů potom a tady a z Ruska a do Kaspického moře a tady a do Černého moře. Chápete? Nejste vy ty maturanti z 6N? Oh, jo, ale asi ne úplně ty, na který tady všichni čekají. Nádherně, až se valem blíží. Musíte se připravit, potřebujete vypracované maturitní otázky, ale úkol to bude nelehký. Střeží je krvelčná bestie. Tak kdo tam dojde? Ne. Mám lepší nápad. Vygenerujeme čísla. 17, 18, 19. Je to Filip Příkora. Tam nejde. Ale jdeš.
Omluvte náš pozdní příchod, nám ujel vlak. Máte maturitní otázky? Skvěle, nádherně jsi před námi. Pak vy si myslíte, mufloni, že odmaturujete? Nastal den nádherňajs. Kdo se stane šampionem Bílé královny? Vítej, sestřičko. Nazdar, Andreo. Ach, Juli, nemusíme přece maturovat, prosím. Ne, to je moje zkouška! Maturitní otázky!